Zdravím všechny fanoušky kanálu Kroboč, všechny fanoušky rybaření, pokud tady nějací jsou. A všechny fanoušky hry The Fishing North Atlantic u dalšího pokračování z této hry Fishing North Atlantic. Díky vám všem za podporu, za lajky, za komentáře. Jsem rád, že jste došli až sem, no a protože jste došli až sem, tak já budu pokračovat. No a my jsme té minulé epizodě vlastně lovili na ty háčky na tom laně tady s Marikou. Ještě jednou jsme se vydali na ty cesty, já jsem samozřejmě nezahálel. A pojďme se podívat. Mám momentálně 1 054 000 54 000 na kontě. No a my se půjdeme pustit podívat do nové lodě, kterou si koupíme. A sice vlastně vlastníme, já už vlastním dvě lodě, což je Mickey a tady ten Folabuen. A my si dneska koupíme novou loď, což bude tady ten Ocean Runner. Můžu tam mít 4 členy posádky. Docela no, tak rychlá. Maximální rychlost 18,5 km. Můžu tam mít 40 těch lan s těma 5000 háčkama, což je prostě úplně masakr. Já jsem tam na tom Folabounu mohl mít 8 lan s 5000 a můžeme tady mít 40 sítí, to je neskutečný. A potom nějaký vybavení na lobstra. Takže to kupujeme, nechceme tutoriálek. Samozřejmě si ji trošku ještě pojďme si ji přejmenovat. Tady já už jsem si říkal, že si ji přejmenuju a sice bude se jmenovat Brko. Takže tady máme naše Brko. Brko máme a pojďme ho upgradeovat. Tady těch věcí na ten upgrade je podstatně víc. Takže storage plus 20 000 kilo plus 30 000 kilo ryb, tak jdeme do toho největšího upgradeu na 30 000 ryb. Motor. Hele, motor dáme taky trošku lepší, to už jsme na 210 tisícách. Radar. Dáme na kilometr, tady bylo mě stačí na kilometr, úplně to nepotřebuju nějaký větší. Autopilot nepoužívám, fishing kvóty nechci. Hele, sonar. Sonar dáme trojkovej. Ne. Tak, dáme čtverkovej, jasný. To jsme na 232. Ty boje, jednoznačně koupíme čtverkový boje, to znamená s praporkem a s majáčkem, to dej taky do košíku. Jo a tady toto je zajímavá věc, tady je gutting table, to znamená máme tady stroj na řezání těch, nebo na krájení těch ryb, na to zpracovávání. Dělá to jako 10x rychleji než při manuálním dělání, manuální práci, takže to dáme taky do košíku, to se bude jednoznačně hodit. Searchlight, nějaký vyhledávací světla, to já nepoužívám. A je tady ten thruster, což by mělo nějaký asi přídavný motor, který by měl zlepšit manevrovatelnost do stran té lodě, jestli jsem to tak pochopil. Takže to si tam dáme za 25 000, takže máme za 276 000 upgrady. Berem, takže loď nás stála jako Myland. Super. Nicméně, my se vypravíme tady na ty Silver Hakey. Tady na ty Silver Hakey před 4 dnama je tam někdo uviděl, takže to je cíl dnešního rybaření. Na fishing, na doku ještě si musíme na jako lovecký matroš koupit tady ty sítě, bo dneska budem totiž lovit na sítě. Takže dneska lovíme na sítě, pojďme koupit ještě sítě, fishing gear. Ne, my chceme sítě. Takhle, jo, fishing gear a teďka si koupíme sítě. No a my vlastně můžeme mít až 40 těch sítí, jo. Jako jednoznačně jdem do 165 metrových, 165, no a teďka otázka, kolik si jich vezmem. 10 jich asi bude stačit. 10 sítí by mohlo, hele, 10 sítí bude určitě stačit. Koupíme 10 sítí, na ně nebudem dávat ty návnady, tak jak jsme to dělali s těma háčkama. A to by tak mohlo být asi všecko. Myslím si, že máme vše. Máme nějaký peníze ještě máme. Takže jo, posádka samozřejmě, posádka, protože tady můžu mít až 4 lidi posádky. Mám tady Rudyho a Emu na palubě a ve svém baráku mám ještě tady tuto partičku, takže
pojď, ty pojď na Brko, Tomasi. Return to Brko a... Protože tam můžou být až 4, tak si tam dáme ještě tady toho Dereka. Běž na Brko. Tak. Takže, to bychom měli. No a můžeme vyprout tady s tím naším Brkem. Tak, já zapnu motory. Zapneme světla. Vnitřní světlo, worklight nepotřebujeme a potkávací. Nebo tak, přední světlo a potřebujeme teda hodit zpátečku. No a potom samozřejmě až budeme na cestě, tak si to tady vevnitř jako prohlídneme, protože tady to vypadá hodně, hodně zajímavě. Je to prostě jiná třída, než byla ta Folabeu, ta bárka, kterou jsme jezdili v té minulé epizodě, v těch minul... Hele, kamaráde, kamaráde! Co to je teďka? Tady z tohoto přístavu se tak špatně vyjíždí, jo? No, to doufám, že to zvládnu, tyjo. Teďka musíme zastavit to ovládání těch lodí tady a kor tady v tom přístavu, ty brďo. Tady je to... Jo, ono to má nějakou setrvačnost, ty lodě, samozřejmě. Tak hlavně tam do ničeho nenarazit, tak. Proč mě to vždycky tak jako odnese, tyjo? Tak snad to teďka dáme, tyjo. Jo, jo, vypadá to, že jo. Dobrý, super, takže na rozdíl od té Folabeu, nebo jak se jmenovala minule, tak toto je prostě moderní loď, jo. Opravdu moderní, ta postrádá nějaký ten, jak bych řekl, ten pocit z toho prostě, že opravdu jedeš na lodi. Pojďme se posunout malinko. Pojďme se prohlídnout, co tady máme. Jednak tady máme teda tu kajutu, která vypadá fakt jako suprácky. Jo, termoska, nějaký povídání, cestování kolem světa, rádio, něco o nové skoty, historky nové skotie, parádní sedačka, sezení, zase nějaký časáky, počítač, televize. Tady potom jako kuchyňský kout, ty brďo. Sklokeramická deska, je tady pec, no jako super. Tady máme to zařízení, kterým budeme teda potom zpracovávat ty ryby. No a paluba. Paluba perfektní, pracovní samozřejmě. Tady máme ten strojek zase, s kterým budeme vytahovat sítě. Však uvidíme. No a tady máme připravený sítě. 2, 4, 6, 8, 10 sítí. Takže uvidíme, co se nám podaří nebo nepodaří. Jak se dostanu nahoru? Nevím, jak vylezu nahoru na ten kapitánský můstek. Nevím, člověče, jak bych se tam dostal. Však to nevadí, my valíme na ty silver hejky. No, musíme povolat tu naši posádku. Podívejme se, tady už jsme na té oblasti, kde by se měly ty ryby vyskytovat. Pojďme mrknout, napřed dáme tu posádku, takže Emmy, pojď, Emma nám bude vyhazovat sítě. Hoďme sonár. A můžeme začít vyhazovat. Já fakt nemám vůbec představu o tom, kolik z té jedné sítě bude ten úlovek, jo. To se nechám překvapit. Můžeme vyhodit první síť úplně na tvrďáka. Hele, když se podíváme do té mapy, oni tady byli před 6 dnama. Takže nemyslím si, že by tady, jo, dívej se, kolik je tady těch ryb. On sice teda zrovna nejede ten sonar, protože se zasekl, to se někdy tak stane. Každopádně určitě jich tady bude dost. Tady bude muset vyvažovat tady toto, aby jsme to měli v té pěkné modré. Ukáže si tady nějak já ten sonar prostě nemůžu aktivovat, ne. Nedá se nic dělat. Každopádně můžeme si tady znovu prohlídnout prostě to Brko, tu naši loď.
která vypadá jako dobře. Je vidět, že tady je nějaký prostor, už je pěkně vybavená, čověče. Super. A můžeme z ní dělat jak to rybaření na sítě, tak vlastně i na ty háčky na laně. Tak, první síť máme venku. Možná bychom mohli trošku jet doleva. Já jsem restartoval teďka hru, takže už se rozjel ten sonar, což je super. Holka. Já ti to musím takhle namáčknout vždycky ty lana. Tak, pojď, vyhoď tu síť. Jasný, toto nevím, proč tam musí furt naskakovat a... Jo, dívej se. Nějaký ryby tam snad budou, tyjo. Točme to, ale nemůžeme to točit, musíme jet rovně. Jo, tady to nemůžu moc točit, páč bych si asi... Ale, dívej se. Dívej se, to jsou vlny. Ty bláho, takže tady budeme muset trošku vyrovnávat to... To... Ty vlniska, ty bláho. No, takhle to bude líp vidět. Tady máme nějakou červenou rybu. Hele, do té sítě jsme vlastně dávali žádnou návradu, to znamená, ona bez problému chytne jakýkoliv druh té ryby. Což je rozdíl oproti těm háčkům, kde jsme na háčky dávali vlastně návnady a oni byli taky nějakým způsobem prostě ty háčky, ty lana byly teda nějakým způsobem specifikovaný přímo na lovení nějakého druhu té ryby a to se nám tady nestane. Tak, brko jedem. Brko jede. Ne, teď jsem se překlepl samozřejmě. Tak, rozjeď to malinko. Tak co, jak to bude? Kdy můžu vyhodit další síť teďka, takže vyhazujem. No to máme, hele, pozor, musíme to vyrovnávat. To máme třetí síť. Mám jich 10, tak uvidím, kolik jich tady dám, že ono není ani moc prostoru, kam bych je dával, že jo? To zas musíme taky jako obezřetně, oni nemůžou tady být asi jak kaša v hrncu na sebe namačkaný. Ale uvidíme. Uvidíme, a já jsem hlavně zvědavý, kolik těch ryb jako vyhozmem, protože 60 tisíc, kdybychom jich měli 60 tisíc, tak si dokážu představit, že už by z toho ten vývar, co se týče financí, mohl být jako pěkný půl milionek. 400 tisíc aspoň, jak bude mít méně jak 400 tisíc, tak jsou zklamanej, tyjo. Tak, tady se neodpočívá, na těch háčkách se jako bylo vidět, kdy už se to blíží do konce, tady není vůbec nic vidět, takže tady fakt musíme čekat až... Hele, tady je mečoun, každopádně, z Fortfish. Ale nejsou tady teda ty jiný rybičky, to mě trošku jako zaráží. Hele, tady je nějaká, máme třetí lano, bezvadný. Máme třetí lano. Poslední šestá síť, kterou tady budu dávat, víc jich tady prostě dávat nebudu, už si mě tady jednak nevlezou a druhá si myslím, že ani už toho víc nepoberu, takže Emi, ty si běž normálně odpočinout, my pojďme přejet s tou lodí tak nějak do odpočinkové polohy. Hele, kam ta Ima půjde? Jo, ona šla tam, a jo, tam je kabina, OK, takže... My se pomaličku připravíme k odpočinku, no a budeme sledovat, co se děje právě s těma našema sítěma. Tak, samozřejmě začínat budeme u jedničky, takže pojďme se tam přesunout. A budeme čekat, posuneme čas. Tak, kde máme hodinky? Šups, a začneme teda u nějakých 5 hodin. Co to udělá s těma našema? Nic. Takže pojďme na dalších 5 hodin. Mrkneme do mapy taky nic, takže dáme 4 hodiny. Už musíme opatrnit, už nám to žloutne. OK, tak dáme 2 hodiny, nechci nic. Hele, tady ty už nám zelenají, takže dáme další 2 hodiny. A už by mohly být...
Hele, jednička už je modrá. Super. Tak, zapneme světla. Interiér, pracovní, i tady ty přední. A vysuneme posádku. Tak, Emma půjde se mnou na sítě a tady... Tady máme Dereka. Hele, Derek je tady tento. Tak Derek může na nože. Tomas, jak seš na tom Tomasi? Machine Gutting je jako... Tomas je na tom hodně dobře s Machine Gutting. Tak, jak je na tom... Jak seš na tom ty s Machine Gutting? Jak je na tom Emma? Ona je dobrá na hand... Ale ona je dobrá i na Machine Gutting, ale to nebudu teďka řešit. Tak, takže to máme, pojďme. Nastartujeme a pojďme vyzvednout první síť, kterou tady máme před sebou, já to vidím. Zkusím tam hodit nějakou lepší hudbu, toto je zrovna takovej umíráček. Tak. Tak a jsem zvědav, co z toho bude nebo nebude, z tého prvního úlovku. Jako co toto je zase za hudbu, tyjo, toto není o moc lepší teda. Tak, pozor, brzdi, kamaráde. Tady to bude důležitý. Tak, to vždycky vymanévrovat, ale s tímto se manévruje podstatně líp, než tam s tou dřevěnou bárkou, co jsme měli předtím. Toto je jako úplně lahoda. Doprava. Tak, tady tak, a jsme tam. A máme první síť, tak pojďme na to. Tady vlastně budeme chytat ty ryby, oni nám tady takhle budou projíždět. A teď jsem to, pardon, teď jsem to přehlídl. Takže tady mělo by jich tady být 15. Pardon, omlouvám se. Třetí ryba. Ale na oka, nevím přesně kde to je, to kde ju bych měl chytnout. Zase oka. Zase OK, ty brďo, no nic moc, teda zatím mě to nejde. Dobře. Dobře, je lepší jak OK. Perfekt. Jdi na perfektu dáme, jo, nekecej. No, tak teď už ne na perfekt. Ty bláho. No, není to jednoduchý. Dobře. Ty jo, no jsou takovej úplně jalovej. Dobře. Ty jo, tato je macanda. Toto je taky macanda. No ale nejde mě to. Hele, 11 000. Oh, no dobrý, 11 000, dívej se, borci už jedou na těch nožách, jo. 11 000, no nejsou z toho teda úplně nadšenej. Pojďme se podívat tady, jak to chlapi valijou na těch nožách, jo, protože to je sranda. Hoš, jedu tady. Hele, ten má červený rukavice, ten má modrý, synchronizovaně, super. Emča nám tady čeká, takže my budeme vytahovat další Emmy a já to půjdu tady obsluhovat a pokračujem. Tak, kde máme? Tady máme tu další síť. Je blbý, že nám to vyšlo zrovna zase do noci, no, jakoby. Tak, tady se zase budeme muset jako namanévrovat. Tak, a toto teda bude voříšek. Máme spuštěný to přední světlo? Máme, ale nevypadá to, tak v klidu, brzdíme už zase, ubírejme, chlapi jedou, už mají tyho 1,5 tuny zpracované, což je dobrý, což se prostě s tím zpracováváním v rámci toho stolu a nože teda nedá vůbec srovnat, tak pomaličku ubereme na výkonu, tak. A teďka trošku doleva, doprava, doleva. Tyjo, to je manévr jak hrom. Tak, teď to mám. Ale.
Tak to jsem přejel. To jsem teda hodně přejel, tyjo. Tak to jsou zvědavej, kam mě to teďka odneslo. No, to je špatný. Takže pojďme to otočit celý. Protože... Ty bláho, no. Tak. Tak teďka jsem to teda úplně nedal. To nebude dobré. Ježíš Maria, ona jak má nějakou tu setrvačnost, tak to je všudu. To je blbý. Tak můžu se tady já nějak vytočit? Jo, ne, nemůžu. Tak takhle. Tak a před sebou mám teda tu dvojku. Tak ještě jednou, pojďme ještě jednou, ty bláho. Teď jsem to teda fakt jako nezvládl, ten manévr. A mezi tím teda ti chlapi jako zpracovali půlku těch gríp, jo. Tak to je dobrý. No, jako někdy se tam prostě dostat k ním jako na správno, k ten bojím je fakt jako strašně těžký. Protože ta voda vlastně to jako v poslední chvíli tu loď třeba přehoupne někam jinam. A v tom je to těžký, no. Uber za plynu, uber plynu teď. Doleva, radši doleva, radši doleva. Radši doleva. Tak, dobrý, to máme. Tak, super a jedem. Takže pojďme teďka teda, uvidíme, jestli se mě teď bude dařit líp. Zase jenom dobře. Já moc nevím tady přesně, co mám jako zmáčknout, jo. Zase dobře. Tak, třetí ryba. OK, jenom. No vůbec mě to není jasný, ty brďo. Tam je někdy i modrý pruh. Jo, takovej malej tam je, už ho vidím. Dobře, chápu to. Teď jsem to dal na perfekt. Dobře, teď už jsem trošku pochopil. Jasný. Takže musím podstatně dřív. Teď jsem to dal. Jo, to perfekt je tady jako první. Jo, tak teď jsem to nedal vůbec. Teď jsem to nedal taky vůbec. To je těžký, tyjo, těžký. Teď jsem to dal na perfekt, kdyby z toho bylo třeba 12 000, ty brďo. Tak nic. Tak toto bylo dobře, jo, a aspoň dobře. Hele, 11 000 znova, takže de facto máme s dvou sítí kolik? 23 000, no já jich tady mám 6, takže stejně se mě to všecko do té mé bárky nevejde. Já tady mám jednu takovou cvičně vytáhlou. Pojďme se teda ještě otočit, jestli mě to tady nabídne vyhození té sítě, protože já jsem určitě blízko té sítě jedna a proto on nechce, teď už mě to dovoluje, ale my se teďka otočíme ještě kompletně a ještě jednou teda vyhodíme tady tu jednu síť, protože se mě nechce odsud jezdit tak s prázdnou. A jsem zvědav, jestli až to budeme vytahovat, tak jestli mě to napíše, že jsou ty sítě zase poničený. To jsem zvědavej, fakt že jo. Ale hodně to tady, ty vlny jsou tady veliký, takže to hodně sebou hází. Já to musím docela hodně jakoby korigovat.
A další věc je, že tady teda nevypadá v tom sonaru, jako že by tady byly nějaký ryby, jo? Když jsme u toho. Jsem zvědav. Chlapi na tom ti valio, byste si mohli jít klidně odpočnout, hoši. Protože teďka stejně zase budeme posouvat čas, jelikož musíme počkat, až se nám zase něco nachytá, tak ať nejste zbytečně unavení. Takže si klidně můžete hodit 20. Tak, co? OK, tak, takže to bychom měli. Můžeme se klidně takhle posunout. No a budeme zase šibovat s tím časem, no, protože potřebujeme, aby se nám něco do těch sítí chytilo. Můžeme klidně hodit 10 hodin. Jo, vidíš, že to prostě vůbec nic s tím neudělalo. Takže hodíme dalších 7. A už nám to zelená. A hodíme ještě 2. A už to máme červený. Tak. Tak, takže ano, a zase teda jako hnusný počasí, aby to nebylo tak jednoduchý, to nevadí. A Emča celou dobu na tom, no tak ty budeš unavená jak hrom, holka. Tak ty běž nahoru, necháme sem tady toho Junka. Který to je? Podle mě to Tomas. Tomas, tak Tomase, no a my pojďme zkusit vytáhnout ještě teda ty sítě, protože 32 000 je fakt hodně málo. Paliva mám dost, dobrý. Dívej se, oni už to budou mít všecko s potřebou. Hele, můžeme ještě zkusit jednu věc. Můžeme zkusit toto. Kolik toho vyloví ta Emča? Jo, teďka by to ten výlov měl fungovat jako automaticky. Oni tam budou dva. Takže já to jenom nasměruju. Dám jim pokyn. Podle mě to teďka dělají, že jo? Jo, dívej se. Teď to tady zpracovávají ty ryby. Sice to neukazuje, jestli dobře nebo špatně. Ale dělají to. No a jsem zvědavej, kolik z toho teda bude. Ti tam vzadu makají na těch řezákách, na tom zpracovávání. No a tak já bych chtěl asi, aby jsme aspoň odjeli s 50 tisíc kilama, s 50 tunama, takhle jo. Že za to bude nějaký pořádný bakšiš, jo. 9000 je dobrý. Hoši, 9000 je dobrý, tak to jsou spokojený. To jsou spokojený, takže Emču pošleme na odpočinek. A my se potřebujeme tady vytočit. Tak. Takhle. A kde pak máme tu třetí boji? Někde, jo, tady vpravo. Počasí ty, jo, že by psa nevyhnal. No, to bude problém se tam stočit, ty jo. Tak zaber brko. Máme 42 tisíc, kdyby tady bylo taky těch 8, tak máme pajcku. Pajcka dobrá. Tak. Šup. Pomaličku to tady směřujeme. A že mě to vždycky vyjde na tu noc, tyjo. Jako my nemůžeme mít ten lov pěkně ve dne prostě za světla. Tyjo. Tak, pomalu, brzdí. Já teda si myslím, že čím mám menší rychlost, tím víc se mnou ty vlny dokážou jako lomcovat. Tak, jeď. Super, tak jedem na to. Start. Takže... A tam je vidět, jak ta síť je sakryš práca.
Něco mě tam ukazuje ta síť. Jejda, mane, nestíhám to, nezvládám to. Teďka dobře, ještě dřív musím zmáčknout. Teď. A to bylo jenom OK. Jo, tak toto bude, Simon bude asi lepší než já. Teďka to bylo na perfekto. Teď to bylo jenom na OK. Ty bláho, já to tady mačkám jak steklej a nic z toho. Ty jo. Tady tomuto jsem nepřišel moc na chuť teda. Vůbec, čověče. Teďka na perfekto. Teďka jdu. A i to good jako ještě beru, jo, ale to oka to jsou... Teď na perfekto. Tam je ten reakční čas jako musí být opravdu... jako malinký, jo. Teď jsem dal... Hele, 7000, dobrý, berem. Takže máme 50 000 kilo. Do toho teda jich musíme 13 000 ještě zpracovat, ale super. No a... Kam pojedeme, čověče? Máme... Tady máme Lockport, ten máme odemčený, máme Denisport, mám tady Yarmouth, já jsem si odemkl i tady přístav Inglas Heath. A můžeme klidně zajet semka, tady ještě jeden přístav. Hele, zajedem semka. Fast travel 18 km. Nemám dostatek paliva, tak mám dostatek paliva sem? Jo, mám. Ty bláho, tak to nějak žere tady ta loď. To je nějaký hodně velký spalovač. Tak, dobrý, takže pojďme se na to podívat, kolik nám tady dáte za ty ryby. Denis Pojtu, 318 000. Tyto jsou jakože dobrá cena, hele větší, jako hodně dobrá cena. 3,71, taky dobrá. Hele, já nepojedu asi nikam jinam, 318 000. Hele, můžeme zkusit. Tady je to za 13 000, za 318 000, nechci prodat. Pojďme doplnit palivo. Jasný. Pojďme dát mapu. Tady to bylo za 318, pojďme se podívat, jak to bude v Lockportu, jo. Tady bylo 318, podíváme se, jaký bude v Lockportu. Jestli třeba bude 400 000. Jasný, ukaž nám. No, teď to nějak vypočítává, to je zajímavé. 329, tady je o malinko víc, tyjo. O malinko víc. A mohl bych teda udělat jednu věc, že bych mohl zkusit zajet tady, jo, takže to bych se musel vyhrabat tady z toho přístavu. Dobrý, nebudu to nějak zbytečně komplikovat, pojďme se podívat, jestli to je furt za těch 329. Jasný, je to furt za těch 329, tak to bereme, nebudu to nějak komplikovat. Hele, dobrých 360, což je fajn. Někde by tady mohla být ta statistika, logbook, tady. Ne, statistiky, jo, tady budu vidět, takže kolik jsem chytl kterých ryb. Jo, vlastním 3 lodě, celkem nachytaný, jo, to je... Váha 40 tun, to je za blbost. Máte tady Swordfishe. Jo, to je teda ten poslední lov. Aha, to je týden, jo, celý čas. Tak, za celý čas už jsem nachytal celkem 261 tun ryb. Jo, super. Dobrý, no tak já se budu snažit do příště vydělat peníze na nějakou další loď. Tady už asi si nic nekoupíme, tady všecko máme, projdeme nějaký nový přístavy, no a uvidíme, kam nás ta hra posune. Takže každopádně díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, no a budu se těšit příště, mějte se fajn a zatím čau.